Dobrý večer, vítejte u zpráv s Jardou Klátilem. Dnes tu máme mimořádnou prdu. Fenomenální herní série Polda se má rozrůst o další již sedmý díl. Společnost Zima Software vše úzkostlivě tají, avšak nám se podařilo vypátrat člověka přímo z této firmy. Dovolte, abych zde přivítal paní Jarmilu Plecitou, která ve firmě pracovala jako uklízečka. Dovolte, byla jsem manažerka. E, co prosím? manažerka podlahové krytiny. Aha, no e, dobře. E, paní Plecita, a proč jste se rozhodla promluvit o utajovaných informacích o Poldovi 7? Protože mi dali padáka. Já se jim chci pomstit. Vratního říhu paní Liběnku, Marušku z Bysta všechny vyhodili. Půlka týmu je pryč. Prej nějaký šetření nákladu na, na vývoj. Že na to mají málo peněz. A prozradíte nám tedy něco o Poldovi 7? Třeba o čem má ta hra být? Tak to vím úplně přesně. Já jsem uklízela scénaristovi Sábovi na stole, tak i vím, že jde o nějakou záhadu létajícího, snad, snad mimozemského stroje. A pak taky Polda navštíví ten, ten e, cože? No říkám Kelebrikiton. E, co to má být? Sýmasek, já to mám jako vědět. Taky jsem panu Sábovi jasně řekla, že bych tam takovou pitomost nedávala. Nejlepší příběhy se přece odehrávají v špitále, to ví každý. No dobře. A co dalšího nám ještě můžete říci? No, To, to je všechno? To je vám jako málo? Když jsem vám řekla to hlavní? Aha, tak já vám děkuji za skutečně hodnotné informace. Není zač. Aha, ale pozor, dostávám informaci z režie, že se nám podařilo spojit se přímo s panem Sábem, scénáristou celé hry. Dobrý den, pane Sábo. Dobrý den. Pane Sábo, vaše bývalá zaměstnankyně paní Plecitá nám tady naznačila, o co by mělo v sedmičce jít. Můžete to potvrdit? No, to jste si vybrali tu pravou. No ale když už vám to paní Plecitá nastínila, tak skutečně mohu potvrdit, že v nemocnici se odehrávat nebude. Chtěli bychom Poldu tentokrát poslat na CelebrityCon, což je setkání největších celebrit této planety. Aha, no tak konečně nám to začíná být jasné. To by mohlo být opravdu zajímavé. Přesně tak. Dává mi to jako scénáristovi výbornou možnost střídat různá prostředí, parodovat známé osobnosti a dělat si z nich legraci. A ten létající stroj? Po něm by měl Polda pátrat hned na začátku, protože ho na celebrity kon vůbec nepozvou a on nevydrží lenošit. Ale mohu slíbit, že se pak vše moc zajímavě propojí a že Polda, jako obvykle, vyřeší velký případ spiknutí a zachrání svět. Ale to, jestli se tak opravdu stane, bude záležet hlavně na našich fanoušcích. Budeme potřebovat jejich podporu. Máte na mysli nedostatek financí, jak o tom mluvila paní Plecita? Přesně tak, ale více vám k tomu určitě řekne producent Petr Svoboda. Dobře, děkuji. Ve spojení s námi je tedy už také producent Petr Svoboda, který exkluzivně jen do naší televize poslal několik obrázků z připravované hry Polda 7. Pane Svobodo, dobrý den. Co nám ke hře Polda 7 řeknete vy? Dobrý den, pane Klátile. Chtěl bych. Říkejte mi, Jardo. Klidně mi radši tykejte. Tak tedy, Jardo. Chtěl jsem prostřednictvím vaší televize oslovit naše věrné fanoušky a požádat je o podporu nové hry Polda 7. Bohužel jsme se dostali do bodu, kdy nemůžeme pokračovat a potřebujeme jejich podporu v podobě financí. Nabízíme za to řadu lákavých odměn, včetně hry samotné, nebo například možnost navštívit dabingové studio v průběhu natáčení. Snažili jsme se sehnat peníze na vývoj všude možně, ale bohužel se to nepodařilo. Tohle je tedy pro nás v podstatě poslední možnost, jak Poldu 7 přinést hráčům. Polda 7 pokračuje ve stylu Poldy 6, který se dle nás povedl. Tedy ručně malovaná pozadí i postavičky, bláznivý příběh a hlavně kvalitní dubbing od předních českých herců v čele s Luďkem sobotou. Prostě všechno to, na co jsou naši fanoušci zvyklí. Sedmičku bychom moc chtěli dokončit, ale bez peněz to prostě nejde. Slibuji, že pokud to vyjde, budeme vás, naše fanoušky, pravidelně informovat o veškerém dění okolo vývoje. Pokud se rozhodnete nám přispět na vývoj, zadejte si do vašeho prohlížeče tuto adresu. Vám všem, kteří tak učiníte, předem moc a moc děkuji. Doufám, že to společně zvládneme a Polda 7 spatří světlo světa. Já děkuji našim hostům za skutečně vyčerpávající a exkluzivní informace, které získala jako jediná televize PRD. Bude Polda 7 díky fanouškům realizován. Přinese mu magická sedmička štěstí. Sledujte naší televizi PRD, ať vám nic neunikne.